Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je energetický odborník, vám již známý, pan Vladimír Štěpán. Pane Štěpáne, přeji dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Tak jsem se doslechl, že vláda konečně dala na vaše nabádání, tady jsme se o tom hovořili před časem, že měla koupit ty zásobníky, a tak jsem se dočetl, že vláda se chystá ty zásobníky koupit. Takže vás poslechli. Co byste k tomu měl za informace další? No tak je to tak. My už 2 roky říkáme, že jestliže RWE Storage, tato společnost německá, nabízí státu zásobníky, že by je měl okamžitě koupit, protože když jsme závislí na dovozu plynu, jenom protože tuzemská těžba je zanedbatelná, tak musíme mít nějakou jistotu, něco, a to jsou zásobníky. A jestliže byli v německých rukou, tak vy nikdy nevíte, jestli oni nevemou ten plyn a nevyvezou ho do zahraničí. A my tady jako co budeme dělat, že jo? Ano. Takže to je otázka národní bezpečnosti, to je jedna věc. Druhá věc je cenová. Jestliže to máte v rukou státu, tak vy můžete s tím zásobníkem operovat tak, že když je potřeba, tak a jsou nízké ceny, tak tam tlačíte plyn a počkáte, až když jsou vysoké, teda až když je zima, a potom ty zásobníky použijte pro krytí spotřeby obyvatel. Když to bylo v těch soukromých německých rukou, tak to bylo tak, že ty obchodníci řekli, no tak teď je výhodný, protože je vysoká cena, to prodáme, je prosinec, vyděláme velký zisky, no ale my potom bychom v lednu, v únoru, březnu neměli plyn. Takže zase jsme u toho, že to je otázka jednak cen, a to znamená stabilizace cen, snížení cen plynu, ale je i otázka bezpečnosti. A ta cena, pokud pán ministr Sikala mluvil pravdu, mezi 7-10 miliardama je velmi přijatelná a ta vládní dohoda už byla údajně podepsaná, takže toto je plusové. No jo, jenomže se na druhou stranu v současné době, já jsem si přečetl včera na mainstreamu, že až od nového roku začnou platit ty úsporné balíčky, co vláda připravuje, tak že se nám zase zdraží energie, a tam bylo dokonce napsáno, že pro rodiny to bude znamenat 1000 korun navíc. Tak. No, ale to je něco úplně jiného. To vlastně souvisí s tím, že my jsme vlastně v roce 2023 neplatili v cenách energie takový ten elektřiny, takový ten poplatek na obnovitelné zdroje. To znamená, že vláda řekla a od ledna 24. ho znova začnete platit. To je jedna věc. Druhá věc, že tedy, dejme tomu, ty distribuční poplatky, které se platí, to znamená za využívání sítí, tak ty vlastně jsme neplatili taky, to bylo asi 19 miliard korun za rok a od ledna je budete platit, jo? Takže to je další věc a další ještě. Ano, máme tady soláry, musíme je budovat, sice jsou nám na nic, protože si s nima nezatopíme a z těch 8760 hodin za rok je využíváme jenom 1000 hodin v době, kdy je nepotřebujeme, nicméně je všichni musíme mít, jo? Protože si s tím občas posvítíme. Takže toto vlastně nám vyvolá investici 300 miliard korun za rok, no teda za rok celkově, a toto se zase promítne, kdo to zaplatí, odběratelé. Jo? Takže jsou to tyto věci, které ta vláda vlastně, když dochází k tomu, že cena plynu na burzách, a ať už elektřiny nebo plynu, klesla o 10%, no tak ta vláda vlastně přijde zase s tím, že ty ceny, ty energie zvýší, a nemusí to být o 1000 korun za rok. Může to být daleko víc. Může to být o 10 000 korun za rok. Ne, oni mysleli za měsíc. Jo, za měsíc, no tak to jo. Za měsíc, jo. 1000 korun pro rodinu za měsíc. Ano, to ano. A teďka mi řekněte. A je to úplně zbytečné. No, no právě. Jako stačilo lépe hospodařit a k tomu to vůbec nemuselo dojít, no. A navíc vysvětlete mi, pane Štěpáne, proč si ČEZ bral tu ohromnou půjčku, když jsem se dočetl, že jsou neskutečně velké dividendy
rekordní dividendy byly za rok 2022? No, ta půjčka byla úplně k ničemu, protože ona byla vlastně na realizaci obchodu s elektřinou a ten ČEZ vlastně s ničím neobchoduje, když si vemete, on tu elektřinu vyrobí, on ji dodá našim odběratelům, ale pak se hraje komedii, že ji dodá na burzi a kupuje z burzy, což vůbec není pravda, tou burzou to vůbec neprojde. Jo, takže celá ta půjčka na to, aby zrealizovala takovýhle obchod, je vymyšlený podvod. Nic jiného. Jo. A toto vláda poskytla, tak 70 miliard něco tomu ČEZu a jak je to s tím splácením, to je otázka, to si myslím, že by měl někdo vysvětlit. No, bylo, je to celé prostě další tunel, nic jiného. A ono těch tunelů mi připadá, že tady bude zřejmě víc. Vy určitě víte podrobnosti. No, teď v poslední době, když se mluví o těch zásobnicích, že tady stát něco koupí, což je správný, protože to posílí národní bezpečnost, tak ale tady potom máte k těm zásobníkům navazující sítě. Jednak ty sítě na transit plynu, ale nejenom na transit plynu přes ČR, to znamená přepravu přes ČR do jiných států, ale i na dopravu plynu po území ČR, to taky dělá Neptforgas. To znamená, někde na hraničním bodě vstoupí plyn a těma plynovodama Neptforgasu to rozvedete do všech regionů v ČR. A tato společnost vlastně je zadlužená dneska více než 40 miliardama korun. A to se stalo jenom proto, že tato společnost byla privatizovaná. Její vlastníci udělali obrovský podvod, podle mě, a ten byl takový, že oni si od zahraničních západoevropských bank půjčili na budoucí zisky této firmy desítky miliard a tyto zisky si odvedli do zahraničí, tyto peníze. Přitom to neměli krytý smlouvama, oni neměli žádný smlouvy na to, že ten transit bude pokračovat. Znamená, že ty příjmy budou a banky jim to dali. Jak to znamená, je to možné? Tady je to, že bankám bych odebral licence a pozavíral spoustu lidí, včetně vlády. To je takový zločin, tohle je taková lumpárna. A v tisku se psalo, jak je to v pořádku, že oni jsou vlastníci. Není to vůbec v pořádku, byl to obrovský švindl. Kdyby to udělali v západní Evropě, tak už dávno sedějí všichni ve vězení. A to je jenom jedna věc. Pak tady máte navazující distribuční společnost Gasnet, opět zadlužení více než 40 miliard korun. Tady je to ještě hrozivější selhání státu, protože veškeré příjmy tohoto Gasnetu jsou zregulované, to znamená ty poplatky za přepravu těma sítěma. Musíte platit ty sítě, aby je někdo provozoval, opravoval a tak dále. Takže všechny ty poplatky stanovuje regulační úřad, on je přiznává. Přiznává tam obrovské zisky těmto firmám. Oni si každý rok a desítky let vyváděli miliardy, desítky miliard korun do zahraničí. A výsledek dneska je, že zase dluží přes 40 miliard. Jak to je opět zločin, to je zavření celého regulačního úřadu bez výjimky na 100 let, včetně ministerských a včetně vlády. To je obrovský podvod, protože ten plyn je mnohem levnější než elektřina. Tady měly být obrovský zisky a když jsem tam byl já třeba, tak jsme měli 15-20 miliard zisku. Co je tohle? To je neskutečný. Jako byli jsme nejbohatší firma ČR, když jsem tam dělal obchodního ředitele. Jo, toho plynárenství celého. No a tohle oni dokázali zprivatizovat naprosto nesmyslně a když už to zprivatizovali a mají to pod kontrolou, protože regulační úřad těmto firmám stanovuje přesně, jaké mají mít náklady, jaký mají zisk, zcela selhal a bez jakéhokoliv upozornění tady vznikla ztráta kumulovaná přes 40 miliard. To je skutečně zločin, to je obrovský. Jo. Tady ta vláda je opravdu zralá na to, aby šla celá do vězení, včetně ministerstva průmyslu, včetně regulačního úřadu, včetně šéfů těch firem, včetně ČEZu. To je prostě taková sprosťárna, že prostě nemám slov. Já to taky neumím pochopit, když byli ve zisku, vy jste říkal, že se sám měli velké zisky, tak jak je možný, že to prošustrovali, to rozkradli teda, klasicky. Rozkradli, neprošustrovali, rozkradli, docela prostě rozkradli. A regulační úřad nic? No regulační úřad, to jsou loutky, to jsou ubožáci, odborně ubožáci a prostě neschopní,
kteří si pravidla hry nechají psát od těch energetických firem, oni je vůbec netvoří. To je taková kašpařina zase, jo. A celý to je řízený ministerstvem průmyslu a bylo to už za Andreje Babiše taky, aby si někdo nedělal iluze. Už tehdy to bylo a teď je to ještě vystupňovaný. A to všechno budeme my platit ceně toho plynu, proto se nemůže... No tohle právě těch, no představte si, že vy ten plyn potřebujete, protože on je nenahraditelný, no. Elektřina nebude. Ví se, že nebude a když bude, tak bude drahá. O tom se píše, že za 2 roky zavřou elektrárny. Ano. Kvůli emisním povolenkám. Tak tady máte plynárenské sítě, jedny z nejlepších v Evropě, kde byste mohli mít velmi levný plyn, 3x levnější než elektřinu. A vy, vám se tady zvýší ceny plynu, protože ta cena na burze klesne, takže vy, ta jedna část ceny, tam bude nižší cena, třeba o 30% proti tomu, co je teď, ale ta druhá část, ty regulovaný, no tam zaplatíte ty poplatky, co jsem říkal, co jsme se o tom bavili, ano. Ale k tomu ještě zaplatíte to, že stát bude muset koupit network gas a že bude muset koupit tady ten, to znamená ty transitní sítě a přepravu národní a k tomu ty distribuční sítě. To všechno, to znamená, že to sečtu, je to skoro 100 miliard. Pane, toto zadlužení bude muset někdo zaplatit. A kdo to asi tak zaplatí? No my všichni, samozřejmě. No tak, tak to je další k tomu, jaký tisíce korun, jo? To budou tak obrovský peníze, které se ta... A to je všechno organizovaný zločin. To není nic jiného. To jste mi teda dal teďka ráno, protože mě vůbec nenapadlo, že by se takhle mohlo okrádat bez toho, aby zasáhnul stát, zasáhly úřady, které to mají na starosti. Takže no my jsme tady opravdu kolonie určená k tomu, aby se vydrancovala a odrbali se lidi od všeho, co mají. To je neskutečný. No to jste optimista. Já jsme, že jsme určení k tomu, abychom byli zlikvidováni. Naprosto celá jednoznačně. No dobře, také zlikvidování, tady přece budeme žít, tak... Co? No nebudeme, protože o to asi jde. Když toto dělají, takovýhle věci, tak ty mají úplně jiné cíle. Tady nejde jenom o to, že nás zadluží. To není jenom tohle, když bychom se podívali na zemědělství, co řešíme teďka třeba se Zdenkem Jandejskem. No. Ten napsal dneska, zítra to bude v parlamentních listech na premiéra Fialu, že je totální neschopný amatér, totální pitomec, protože on chce našim zemědělcům, kteří mají čtvrtinovou podporu, než mají západoevropští zemědělci, ještě snížit dotace o x miliard. Co to znamená? Znamená to, že tady nebudeme pěstovat prasata, krávy, drůbež, nic, nebudeme pěstovat obilí, budeme dovážet jedovaté obilí z Ukrajiny, ale oni už se dovážejí i jedovaté maso z Ukrajiny. A tohle naše vláda chce, my jsme jediný stát, který povolil dovoz tohoto jedovatého obilí do ČR. My jsme jediní. Ano. Tak když si sečtete, že nás chtějí zlikvidovat v energetice, tak nás chtějí zlikvidovat i v zemědělství. Jo? No takže nebudeme mít čím si zatopit, nebudeme mít co jíst doslova. Když to takhle půjde za 2, 3, 4 roky, protože k tomu nám zavřou ty uhlobaroni, nám zavřou zcela zbytečně uhelné elektrárny, protože naše geniální vláda už za Andreje Babiše a Petr Fiala v tom pokračuje, si vůbec nepožádala o výjimku splacení těch emisních povolenek. Polsko a Německo si o to požádali a dostali to. A my je nemáme, to povolení, tak je zavřem a nebudeme mít elektřinu. Já tohle to jsem, ano. Tohle na nás přichystala tato vláda. Tohle to jsem četl, to, co říkáte, že my se tady dostaneme, my jako vývozci energie se dostaneme do energetické nouze a že si to nedokážeme představit ani. No tak jistě, protože 50% elektřiny vyrábíme z uhlí. A nejenom to, ale vemte si, že ty soláry, které jsou úplně k ničemu a vyrobí 2-3% elektřiny při těch obrovských dotacích, které všichni platíme, jak jsme říkali, o to se nám zvýší ty ceny elektřiny, to znamená investice do těch sítí kvůli solárům, protože místo těch velkých zdrojů máte tisíce malých zdrojů, musíte tam přivést sítě k ním a bilancovat to celé a tak dále. Jo? A kromě toho začneme platit ten poplatek na obnovitelné zdroje, který je velmi vysoký. To jsou ty věci jako z minula, kromě těch věcí, jak jsme se bavili, že teda se tam promítne třeba koupení zásobníku, což je v pořádku a bude to minimální zatížení, ale těch transitních sítí, distribučních sítí,
Ti, který někdo musí koupit, protože ty zahraniční vlastníci to nechali vytunulovat a teď řekli, a chcete mít plyn, a chcete to plyn? No tak nám zaplaťte 100 miliard. Jo, takže když to všechno nasčítáte, tak prostě to jsou děsivé věci. To jsou děsivé věci a vůbec se nedivím, že jsem se teďka dočetl, že vláda, a to je úplně směšný, vláda si teď uvědomila, že na tom Česká republika je opravdu špatně. Nejhůř v celé Evropě, píšu. Ano, ano. A že si vzala teďka na radu odborníky a když jsem četl ta jména, tak mě ta jména nic neříkala. A kromě dvou jmén, který už byli v tom jejich slavným nervu, tak nevím, co tím chtějí dělat. Jediné, co ten nerv vymyslel, bylo odrbat lidi, zvýšit daně. A co chtějí dělat? Oni říkají, no, aby jsme se z toho dostali, tak musíme investovat. Jo? Hmm. A tato slavná skupina, která je v rámci nervu založena a dostane 100 milionů korun za půl roku, ano, ano. To je podle mě parta naprosto neschopných lidí, kteří vůbec neví, o co se jedná. Jenom poslouchají vládu, mají úkol. Hmm. A tato parta vymyslí, že je potřeba za bilion korun, to je 1000 miliard, 4 bloky jaderný, k tomu za 2 biliony dopravní sítě a takhle to jde jedno za druhý, neboli oni nás zlikvidují přes investice k tomu, že platíme tyhle ty věci měsíčně, ročně, elektřina, plyn, tak nás zatíží tak strašlivýma investicema, nesmyslnýma. Kdy tam někdo byl, tak to udělá tohle za polovinu nebo třetinu ceny a třikrát rychleji než tato vláda. Jo? Proto je ta vláda nejhorší. Proč jsme asi nejhorší na světě nebo v Evropě určitě? No protože ta vláda se takhle chová, jak se bavíme. A oni to pořád stupňují. Oni vidí, že ty lidi si to nechají líbit. Průmysl, než aby něco dělal, tak utečou do zahraničí, než aby řekli, vládo, běžte pryč. To nikoho nenapadlo z nich, ani jednoho. Jo? Tak místo toho, aby se bránili, tak se seberou a odejdou někam a budou brečet. No takže tady zůstanou ty lidi, nějaký malý střední podniky, kteří by měli toto celé zaplatit, ale přitom ten základ, z kterého by se to mělo platit, to znamená ten průmysl, který by na to měl vydělat, no ten zkrachuje. Protože on má zase, vláda zastropovala ceny elektřiny a plynu na nejvyšší úrovni v Evropě, nejvyšší. Ano, to jsme říkali. Třikrát, čtyřikrát vyšší než ve všech ostatních státech. To za ten rok a půl, za dva, přivedlo náš průmysl ke krachu, protože není konkurenceschopný, stejně tak jako zemědělství, kromě toho, že jim ty dotace zkrouhly, tak mají taky ty vysoké ceny, takže nejsou konkurenceschopný těm zahraničním a tady se navalí to jedovatý zboží, jedovatý kuřata, jedovatý obilí, jedovatý maso, ten nejhorší šmejd z celé Evropy se sem navalí za šílené ceny. A ono to ještě není všechno, protože nás tady, a to o tom se taky nemluví, ona nás tady čeká ještě ropná, tedy krize pohonné hmoty, protože už nám nebudou dodávat ropu z Ruska, takže jsem zvědavý, odkud my budeme brát naftu a benzín, na kterým je dneska ta republika závislá, protože kdyby se nedovážely ty do těch řetězců, no tak tady chcípneme hlady. No, ono je to tak, že ta ropa by měla být dodávána ve stejném množství, ale zvýší se kapacita toho plynovodu ze západu, to je z Itálie přes Německo, jo, a tento plynovod, tak by, teda tento ropovod by nás měl teoreticky zabezpečit. Problém je, že tam bude i ropa třeba jiné kvality, když nebude ruská, na kterou si ty rafinérie zvyklé, což u nich jako vyvolá zase obrovské investice na to, aby se předělali na jinou kvalitu té ropy, ale vám se stane i potom to, že vy vlastně ten ropovod družba z Ruska, vy ho musíte udržovat, vy ho musíte platit, tam bude opravy, vy musíte platit ty poplatky, stejně. A vlastně ten Fiala zase dělá to, že nás přiveze místo, aby to bylo 50 na 50, že ropa z východu 50, třeba ropa ze západu 50, jako to je. Ne, my to budeme mít celý přes Německo, který je před hospodářským krachem a politicky je před katastrofou, protože se to tam hádá, tak my to napojíme všechno na Německo. A co se asi stane, když nebude ropa?
Zůstane to v Německu, k nám nedojde nic a z východu to budeme mít zavřený. No, takže právě. To není jenom otázka cen. Ano, dojde i ke zvýšení cen, protože když tady nebude ta družba a bude to přes to Německo, samozřejmě vyšší poplatky a tak dále, jo, takže vyšší cena. Zneužijou to různé firmy, protože proč vlastně celá ta válka s Ruskem je? To je jenom o to, abychom přišli o ty levné suroviny z Ruska, ať už plynovodama nebo ropovodama. Plynovodama už se jim to povedlo, takže teď Američani zainvestovali v Rusku do LNG terminálu a budou ruský plyn vozit do Německa a odsaď to budeme přes Německo platit vysokýma transitníma poplatkama k nám. Na ten plyn bude dvakrát, třikrát dražší, než byl tím potrubním systémem. A toto teď chystají i v Evropě, to máte pravdu. A já jsem taky dočetl, to je moje otázka na vás, pane Štěpáne, že v západní Evropě, především v Německu, ale vůbec v celé západní Evropě, už si začínají ty vlády uvědomovat, že Evropa půjde do hajzlu, abych to tak řekl lidově, bez těch ruských surovin, a začínají obnovovat normálnější a normální vztahy s Ruskou federací. To znamená, že s nimi obnovují vyslanectví, včetně obchodních těch ataše, jmenují tam vyslance Francie, Německo. Jenom my, představte si, máme vyslance v Ruské federaci, já nevím, jak se jmenuje, ale ten tam není, ten úřaduje tady v Praze, jak jsme světoví proti ruským. A tam tu ruskou ambasádu, kterou tam spravuje nějaký úředník. Takže zatímco evropské státy si uvědomují, že bez toho ruského, bez těch ruských surovin, a nejedná se jenom o ropu a plyn, jedná se i o nerostné bohatství a o všechno možné, co se dováželo, takže to nejde, tak začínají mít se snažit o to narovnání těch vztahů. A my nic. My jsme snad jediný stát, který tady si tleská paní Pekarová Adamová, že jsme se konečně od těch zlých Rusů odstřihli úplně od všeho. A že půjdeme do kélu, jim je jedno. No a to vidíte zase tu komedii, kterou sehrává ta naše vláda. Oni taky říkají, ano, my taky instalujeme vyslance do Ruska. Oni to říkají, že ho tam dají. Jo? Ale zároveň říkají, Rusko je nejhorší, je to náš nepřítel, já nevím co všechno. Neboli oni tam nainstalují toho vyslance a vytvoří mu takové podmínky, že se s ním v Rusku nebude nikdo bavit. Ano. A o to jde. To je jejich cíl. Aby nás ekonomicky zničila ta vláda. Protože z Rusko nám nepošle ty suroviny. Oni nás dají na index. A ty ostatní státy, ty západoevropské, ty už přišli na to, že válku s Ruskem nevěrajou. Takže vlastně po čtyřech tam lezou do toho Ruska, instalují tam vyslance už úplně jiné kategorie, dohadují tam hospodářské smlouvy. Teď víme, že 90% západních firm tam zůstalo a nerespektovalo sankce a zákaz. Zůstalo tam, obchodovalo dál, zatímco u nás 100% firem odešlo pod tlakem naší vlády. To jsou zločinci, ta naše vláda. Chtějí nás zničit. Tady vidíte zase ten příklad, jak oni to rafinovaně dělají. Říkají, ano, my taky tam zřídíme toho vyslance a taky narovnáme vztahy. Ale zároveň říkají, a Rusko je nejhorší nepřítel a když ho zabijete, tak se vám nic nemůže stát. A takovýhle řeči posloucháme 2 roky. No tak jaká asi bude reakce z toho Ruska? No, když si to necháme líbit od té naší vlády, no tak si to zasloužíme, no, tak tady zahyneme. To prostě je neodvratný. Je to hrozný, lidi říkají, říkejte taky něco pozitivního, něco optimističkějšího, ale já vždycky říkám, my říkáme tady v rádiu pravdu tak, jak se ty věci mají a tady nic pozitivního a optimistického není. Snad zase teďka už jenom, vemte si jenom ty novináři. Teď, stejně jako v loni, pane Štěpáne, už se píše o tom, že zima bude výjimečně krutá. V loni se to psalo taky. Ta zima byla mírná. Oni už strašejí takovým způsobem ty lidi, protože vystrašený lidi se lehce ovládají. Jo, takže uvidíme, jak to bude, ale nevidím to moc dobře s tím počasím, protože to, co se děje v tom počasí, tak to je hrozný. A co budeme dělat, když budou velké mrazy,
No, budeme tady mrznout, protože nebudeme mít ani na to, abychom si to, většina lidí nebude mít na to, aby si zaplatila toto pení. No tak to můžete mít pravdu, ale jako když se bavíme o těch nějakých optimističtějších vyhlídkách, tak oni jsou, představme si to, co bylo napsané v novinách, že vládu Petra Fialy by dneska volilo už jenom 2% lidí a to myslím, že silně přehnali, že ani ty 2% ne, jo. To napsali v novinách. No ano, to jsou, ano, oni napsali, že jednoznačně podporují tuto vládu jenom 2% lidí a jako s výhradami až 20%, ale já si myslím, že to opravdu ty 2% odpět, ale pane Štěpáne. Ale jako tam jde o to, že my vlastně máme tu výhodu, že zatímco na nás se, to, co se na nás navalilo ze západu, na nás chystali 10-20 let, je to normální válka, kterou proti nám vyhlásili přes ekonomiku, jo, která vůbec není žádná, Evropská unie už neexistuje, to je ovládaný úplně jinýma silama, to nemá nic společného s tou Evropskou unii, která byla založena někdy před 30 lety. Jo. Takže tady jde o to, že my víme, že kdyby nás tomu pustili, tak ty energetice bez problémů, ušetříme 300 miliard korun za rok. My víme, to říká ta Ilona Švihlíková. To, co ty firmy a banky a všechno odsaď odvádějí na základě jakési IT pomoci a jakýsi pomoci konzultační a všeho takového, to je až 500 miliard za rok. Když jenom tohle nasčítáte, tak si můžeme říct, kde bychom hospodařili normálně a nedělali všechny ty švindly, podvody a špatné rozhodnutí a půjčky, tak my ušetříme 1 bilion korun za rok. Máme jediný úkol, zbavit se této vlády a bude dobře. A musíme to udělat rychle. Oni se teďka chystají ty demonstrace a je jich celá řada připravená, jenomže pane Štěpáne, já se obávám, že ty demonstrace z těch demonstrací, byť by byly sebevětší, si tyhle ty bezostyšní zločinci, co si říkají vláda, dělají asi tolik jako z loňského sněhu. Jim je to jedno. Oni jsou tak bezostyšní, že vědí, že mají 108, takže jsou v podstatě neodvolatelní a proto jsou tak sebejistí. A demonstrace na ty kašlou. No tak kdo zvolává ty demonstrace? Jako nemůžete čekat, že na demonstraci pro přijde hodně lidí, že jo? To víme, co jsou zač. Ano, ano. Dělám ano. Si iluze, že jo? Takže kdo ještě toho zvolává? Vrábel nebo někdo? No tak to ne, je to samý, že jo? Jsou takže, tady úplně neznámý. Jako my děláme 22. září v Kroměříži takovou konferenci vrcholných expertů, profesor Staněk, docent Pokorný, když už se o tom bavíme, prokázal, že ta klimatická krize, klimatické změny vůbec nejsou spojený s CO2. Že to není vůbec příčina, protože ten je vlastně prospěšný, protože rostliny ho potřebují ke svému rozvoji a vydechují kyslík. Ale problém, který způsobuje klimatické změny a na kterou vymřely i dávné vyspělé civilizace typu Mezopotámie a další, je úplně jednoduchý. Vykáceli si lesy. Ano, odlesňování. Když vykázíte lesy a rybníky zkrátka zlikvidujete, tak se vám to, co se vypaří, uteče vám na oceán, nespadne vám to na vaše pole. Tím pádem vytvoříte poušť. No a v té poušti pak nepřežijete. A to je důvodem, proč x těch civilizací zaniklo. A ty naše klimatické změny jsou přesně důsledkem tohoto a Green Deal je obrovský podvod, další ano. Obrovský podvod, který tvrdí emise CO2. To vůbec není žádný problém. A když už jsme u toho, tak ty emise CO2 nejvíc způsobuje fotovoltaika, protože fotovoltaika tím, jak vyrábí, když nepotřebujete, a když potřebuje, nevyrábí, zejména v zimě, tak ji nahrazují starý uhelný elektrárny s účinností 30% a ty chrlí ty rakovinotvorné emise do ovzduší. Jo, a to CO2 a všechno. Takže jako ta naše energetická koncepce, to je další věc. To by mělo být úplně jiná koncepce. Jo? To prostě by mělo být založený právě na tom čistým plynu, který není rakovinotvorný, nemá v sobě nic, na úsporách energie, na dřevě. Teď máme lesy a kdybychom, jak jsme se o tom bavili, po rovinu přírůstku té dřevní hmoty dali lidem,
tak si zdarma zatopí milion domácností. Jenomže to by se nesměli, pane Štěpáne, vyvážet celé vlaky za hubičku do zahraničí, protože konkrétně skoro celé kůrovcové vkácení se odváželo pryč. Jo, byly to celé vlaky a dokonce jsem se dočetl, že jsme dováželi až do Kanady. Kanada je jedna z nejvíc zalesněných zemí a než aby si kácela lesy, tak radši kupovala zapakatel od nás, Čína to též. No jistě, to určitě k tomu docházelo, ale zase na druhou stranu tady je pravda, že tady probíhá i velké zalesňování. Když se podíváte, každá vesnice, každé město, dneska už i každá zahrada, kdo je rozumnej, tak si sází stromy na zahradu, jo. Takže vznikají obrovské parky lesní a vůbec, protože já mám barák, ta je obklopený stromama ze všech stran. Že už jsem na to přišel před 20-30 lety. A když oni vám řeknou, třeba profesor Staněk, že jeden ten veliký strom má výkon, jako klimatizační jednotka, má výkon 7 kW. A jedna ta klimatizační jednotka, kterou draze kupujete tady s podporou vlády za stovky tisíc, tak má výkon 2 kW, max 3. Tak jeden pitomej velký strom vám nahradí 3 klimatizační jednotky. Já je vůbec doma nepotřebuju, protože já jsem obklopený stromama ze všech stran. Já jsem úplně v pohodě. Jo, když mám zateplený okna, dveře a mám tyhle stromy, já vůbec nepotřebuju žádnou klimatizaci. Nemusím to vůbec pořizovat. Jo? Takže tohle by měl být základ energetický komce. Dejte lidem dřevo, dejte jim prachy na zateplení domu, výměnu oken, dveří, jo? Nasázejte si všichni ty stromy, zalesněte lesy, ono to nějakým způsobem probíhá, tam je pár rozumných lidí ještě zůstalo. Obnovme ty rybníky, kterých ubylo asi 100 tisíc zase u nás, jo, a všechno bude v pořádku a nemusíme se starat o žádný greeny, ať si ho škrtnou, ať si ho plnějí ty, co si myslí, že k něčemu je. My to nepotřebujeme. Ano, ty lesy jsou totálně zničené, protože, jak jsem říkal, my ho máme za barákem a tam už je kolik let se to kácí. A kromě toho přirozeného náletu se tam vůbec žádná školkařská činnost, to znamená nějaká organizované zalesňování, neděje. A navíc jsem se dočetl, že takový vzrostlý dub nebo buk, nehledě na to, že vzrostlý les ochladí o 15 stupňů v létě, ochladí okolí, jo? V tom lese je o 15 stupňů menší horko, než je třeba ve městech nebo na vesnicích. A ten les, ty blízké, ochlazuje taky to, jak jste říkal, to je to pravda. A navíc lesy zadržují ohromnou spoustu vody, protože no, takový dub zadrží až 1500 litrů vody. 15 tisíc litrů vody, takhle. 15 tisíc litrů vody v tom kořenovém balu udrží. A když tam není, no tak ta voda steče. No jistě, samozřejmě. Jako to je to, že to unikne do vzduší jako horký páry, to vystoupá nahoru a tam to potom ty vzdušní proudy odnesou na oceán a tam to spadne a tady nezaprší. Jako platí zásada, na suchý pole nezaprší. Ano. To je ono právě, no. To víme, ale jinak je to tak, jak říkáte, ale já nevím, já zas tam, kde jsem, nebo třeba když to vidím i podél té dálnice na Brno, jak tady před 5-10 lety ty mraky suchých stromů, to je dneska všechno zelený. Jo. Takže tam bych řekl, že částečně asi to jak kde. Viděl jsem třeba Šumavu národní park, když ty zločinci ekologický tam vytvářejí ty národní parky a nechávají tam přemnožit ten kůrovce, který pak všechno zničí a namnoží se dál. No tak to je mrtvej les. Ale podívejte se na Krušní hory, ty jsou zelený. Jo, to znamená, to, co bylo úplně zničení, během relativně krátké doby se obnovilo. Jo, Krkonoše jsou na tom teďka taky špatně. Jo. No. To znamená, kde byly vyhlášeny s velkou slávou národní parky, no, tak tam to hyne. Kde jsou lesníci s vodohospodářema a zemědělcema, kde to nějakým způsobem řídí, regulujou, tam je všechno v pořádku. To znamená, i to kácení dřeva je prospěšný. Ale musíme si uvědomit, že ten les, aby se takto dal využívat, roste třeba i 80 až 100 let.
aby byl plně využitelný právě pro všechny tyhle ty účely, aby ta opravdu, jak říkáte, jednak kořenek zadržoval vodu, ale jednak taky listama vypařoval tu vodu. No, ano, ano. Ochlazoval to ovzduší. A, takže, list, a taky vstřebával ten kysličík uhličitý, který potřebuje k růstu. Přesně. Takže aby tohle všechno fungovalo, tak potřebujeme zdravý rozum, to, co tady bylo za generace. Tak když pošleme tuhle naši vládu tam, kam patří, a ta patří do vězení a nemůže odejít beztrestně. Tam potřebuje do vězení na mnoho desítek let. Já věřím, že... Stačí se jí zbavit a všechno se dá. Už víme jak, 2 roky to zkoumáme. Teď víte, že spolu už se bavíme skoro 2 roky. Ano, ano. Celou dobu to tady říkáme, že jo. Vláda nereaguje. Teď já neexistuju. Vemte si to, oni jsou takový srabové. Nikdy mě nepozval. Já jsem dneska mě někdo vyzýval, říká, a vy byste se střetl s ekonomem Jonášem, který chce zvýšit daň z nemovitostí 22. A říkám, Ježíš Maria, hned, okamžitě, zítra přiveďte ho. No víte, pan Jonáš nemůže. No a takhle je to vždycky, jo. Prostě oni nejsou hloupí, ty některý ty lidi. Ale oni ví, že lžou, že nemají argumenty, že to je podvod, tak se mnou nemůžou potkat. No, okay. Takže uděláme nějakou besedu úplně jinou, s někým teda, kde se o tom pobavíme, co je rozumného v těch daních z nemovitosti, protože to je zase problém toho úsporného balíčku. Oni z nás vytáhnou nebo 50-90 miliard i za cenu zvýšení právě několikanásobního zvýšení té daně z nemovitostí, což položí ty rodiny, položí to dál průmysl a tak dále, neboli je to likvidační. A přitom by to šlo řešit úplně obyčejně to, co říkáme, ať ČES prodává elektřinu za náklady přiměřený zisk. Máme tady zákon o cenách, který to umožňuje, který platí. Stačí to udělat jako na Slovensku, Polsku a jinde, kde to udělá. My jsme jediní, kteří jsme to neudělali. A vykládáme něco o Evropské unii, že nám to musí dovolit. Keci. Keci, přesně tak. Podvody. Ano, ono totiž ty daně z nemovitostí, lidi si říkají, ježišmarja, tak jak to budeme platit? No samozřejmě, budeme to mít těžký. Ale neuvědomujeme si, většina z lidí si neuvědomuje to, co jste teďka řekla, že to bude znamenat konec mnoha firem, protože si uvědomne, že se stejně hodně zvýší daně z nemovitostí i těm firmám. A no teďka si vemte, že ta firma... Z pozemků, z budov, ze všeho. Ano, ano, ano. A to budou takové palety, že ty firmy to radši zabalej. A já už jsem četl názor jednoho manažéra, který uvažoval o tom, že se odstěhuje kvůli energiím do Spojených států s tou firmou, protože tam mají nejnižší ceny energií, a to jak plynu, tak benzínu, tak elektřiny vůbec na světě. Tak proč by tam nešel? No tak až 9x. No. Přesně tak. Ale můžete si vzít třeba Španělsko. Když u nás máme inflaci 10 až 20%, tak oni mají 1 až 2%. A když to trvá rok, dva, tak co udělá Volkswagen? Přesune Škodovku do Španělska. Přesně tak, ano. Jednoduchý. Ano. Když už tam má Seat, ano. Tak rozšíří tam výrobu a je to vyřízený. Nebo ji přesune do Číny. Ano, jo, nechá nám tady výrobu elektromobilu, který nikdo nechce. Který ano, který nikdo nechce. Ale teďka bych se zeptal ještě jednu věc. Já se domnívám, a když tak mě opravte, pane Štěpáne, že nejčistší energie je jaderná energie. Teďka pomíjím ten jaderný odpad, ale oni se prej už jsou technologie, které ten jaderný odpad spalují znova s velkým využitím, takže v podstatě toho odpadu, kdyby se používala tato nová technologie, tak by bylo minimum. Vůbec tato vláda jsem nikde nečetl, že by se měla vrátit k tomu, co skončilo s Nečasem, a to je k tomu tendru na dostavbu Dukovan a Temelína. Aby jsme ty elektriky z toho jádra měli víc, když už budeme muset kvůli těm debilům zavírat uhelné elektrárny. Počítej. No, ne, já myslím, že to tak není právě dneska ta slavná nová rada poradci vlády. No. Tak přes ně přišel návrh, to, co jsem říkal na začátku, že zainvestujeme za 1 bilion korun
výstavu dvou bloků v Temelíně a dvou bloků v Dukovanech. A já říkám, že by to šlo třeba za poloviční náklady. A nebo by nemuseli být čtyři bloky, jo? Protože je to drahý. Jo? Takže zase to bude, že uděláme něco, co bude trvat 20 let, bude z toho to stát čtyřikrát víc, než kdyby to dělali jinde ve světě. Jo? Klasika. Jo? Všechno, co uděláme tady, tak je, když si vemte tu výstavbu dálnic, když my za rok postavíme 20 kilometrů a Poláci 400. No. Ale to je už jedna vláda, Babiš předtím a další. Jak je tohle možný? Proč oni si nepožádali o ty dotace? Proč si je ty Poláci vybojovali ty dotace? Když jsme je mohli vybojovat taky. Proč se o to nestarali? Tady, když si půjčej, tak to někde zmizí ty peníze vždycky. Kam asi zmizí tak 140 miliard, který si půjčili na, bych řekl, obnovu energetiky a všechno, že to půjde na Ukrajinu. Chtěl bych vědět, co z těch 140 miliard, kolik miliard tam dojde na tu Ukrajinu. Možná třetina. Ať to někdo doloží. Já to neříkám, že to vím na 100%, ale chtěl bych moc dobře mít doloženo, co s těma 140 miliardama po položkách udělali. Jak nás zadlužila teďka vláda to půjčkou ano, do té ano, evropské ano, půjče, ano, jo? Ano. Co s tím dělali? Prošustrujou, prožerou to. Stejně jako to udělali se všema dotacema z Evropské unie doteďka. Zatímco Poláci z toho postavili dálnice, tak naši z toho nepostavili nic a ty prachy někde zmizely. Ano, tak jak je to možný? Když se to píše už v novinách tohle. Jinak, pane Šepáne, do té Ukrajiny už jsme prý podle SPD, které si to zjišťovalo, protože k tomu mají přístup, tak jsme prý už tam poslali na 100 miliard korun. A to nejsou žádné půjčky, to jsou dary, protože ty už nikdy z té Ukrajiny nedostaneme zpátky. No jistě, no, tak já jsem slyšel, já nevím tohle číslo, ale podobný něco jsem slyšel, zase jsem to do detailu jako nesledoval, no tak věřil bych tomu, ale teď mi řekněte, kolik jsme za tu dobu vložili do naší armády. Teď žádnou nemáme. No a přitom nám... Máme pár letadel, pár tanků a všechno jsme odvezli na Ukrajinu, ale my jsme to tam ani neodvezli, to někde zmizelo. Ať doložej, že to došlo na Ukrajinu. No tak... Kolik přesně čeho kam poslali. Jo? Teď se říká, že naše zbraně se objevují v Africe a že se s nima, my to někam jako vyvezem a oni se pak odvezou někam úplně jinam a tam se s nima kšeftuje. Přesně tak. A my to vidíme. Jo? No bodeď by se nelíbila někomu válka, kdo na ní takhle vydělává. Přesně no, tak. Ta přeci musí pokračovat. Dáme 100 miliard Ukrajině a 70 nebo 50 zmizí někde. No to je kše. Jo? Ano, tak někdo by měl doložit, ať se nebavíme, vy říkáte, že to je takhle, tak nám to doložte. V obráceně, vy nám doložte, na to máme právo, kam přesně těch 100 miliard šlo, do jakých zbraní, čeho, kde, jakýma trasama, kdo to expedoval, doložte nám to, protože jinak jste je rozkradli. To je jednoduché. A teď si vemte, že když se tato otázka objevila ve sněmovně ze strany SPD, tak bylo odpovězeno, že to je v režimu utajení, protože to jsou vojenské záležitosti, které se poslanci obyčejní nesmějí dozvědět, to je jenom Rada obrany státu. Takže oni to tají, tohle to se tají i před těmi poslanci, oni to nevědí všechno, úplně konkrétně, když se na to ptají. Jo, tohle no, to je neskutečné. Možná se tají, ale ne zrovna moc důrazně teda, jo, protože teď, pokud jsou to poslanci, že jo, tak by... A jsou placený náma, oni nejsou placený ODS, nebo my jsme je zvolili, to jsou naši zaměstnanci. Tak ať nám zjistějí všechno, ať se starají, ale oni se tak tam mluví SPD v některých věcech, že jo, ale nikdo jiný. No právě jo, nikdo takže jiný. Takže ty ostatní tam sedějí a koukají a odsouhlasejí a podepíšou všechno. Teď oni to podepíšou. Jo, všechno podepsali ty poslanci. Oni jsou taky zločinci, oni jsou spoluúčastníci toho podvodu celého, který se tady dělal dva roky. A teď tady si... nejde o žádnou válku s Ukrajinou. Tady jde o to rozkrást co nejvíc peněz. To je jediný smysl té války. A proto a takhle to je pro... a zničit Evropu. Ano, proto taky se tam tato koalice tak drásala. Teď si ale představte, že se podle zákona platné legislativy na písemnou interpelaci poslance musí ministr, premiér,
odpovědět do 30 dnů písemně. Pak se to v určitých těch případech prodlužuje na 60 dnů, ale tam jsou písemné interpelace na pana premiéra a jsou tam rok a nikdo se s tím nezabývá. Oni totiž, tato vláda kašle na všechny zákony. Ona na všechno kašle. Oni jim řeknou, že jim nic neřeknou, když to dají písemně, tak oni na to neodpovídají. Jo, ty si dělají opravdu, co chtějí. Teď si vemte, že paní Pekarová se tam nechává nosit jako Maria Antoaneta na stříbrných ptácech jídlo do své kanceláře, aby nemusela jíst s tím plepsem ostatním z poslanecké sněmovny. Jo, teď je to něco strašného, co tato pětikoalice dělá. A přitom jsou to takový neumětelové, ale... No, jsou to hlupáci a prostě jinak se to říct nedá. Naprosto bezohlední lidi, nevzdělaný. Co je to zač? Kdo tam má vzdělání? Kdo je tam odborník? Je tam nějaký ministr? Je ministr zemědělství někdo, kdo vyrůstal v zemědělství? Je ministr průmyslu kdo? Pojišťovák. A takhle, když jdete po každém tom ministerstvu, zjistíte, že tam není ani jeden odborník. A přitom ODS před volbama říkala, to bude vláda odborníků, a dokonce je namenovala některý. No, nedostal se tam ani jeden z nich. Nacpali tam svoje politiky, aby si uspokojili svoje ambice. Ano. A ty teďka, když se podívejte na pražskou plynárenskou, jo, Topka si tam dá svého člověka po Janečkovi, který tam vydělal miliardu, tam přišel člověk, který udělal ztrátu několik miliard, teď ho odvolali a píše se, že měl 600 a 800 milionů zisku, to není pravda. Teď on vyrobil x miliard ztráty a musela na to dávat banka. Kdybyste byl vy, tak vám banka nepůjčí, ale politikům půjčí, a ten člověk tam přežil 3 roky, až teď ho museli vyměnit. A kdo tam přijde? Ta samá nula, jako tam byla. Žádný odborník tam nebude. Co bude za kvalifikaci? No. Totální nevědomost. To je jediná kvalifikace. A to budeme rádi ještě, že nebude někde napůl odsouzený, tak jako to u nich bývá. Obvykle, no, jo. Jediný odborník, pane Štěpáne, tam je ministr spravedlnosti Blažek, Don Pablo, který je právník na spravedlnosti. No jo, jenomže ten je zabletený do takových kaus v tom Brně s tou kokainistkou starostkou, tamnou primátorkou, že se pod ním kývala židle, jenomže on ví na toho premiéra asi takové věci, že je taky z Brna, takže ten ho nevyhodil a jen mu tak symbolicky, on má rád symboly, ten Fiala, tak mu symbolicky dal žlutou kartu, jo, teď je to směšný všechno. Podívejte se, jak vyšuměla akce Dozimetr. Já už o tom nic nečtu v těch mainstreamech. No, neříkám, že to, co se říká o tom ministrově Blažkovi, není pravda, já to nevím, já se tímhle nezabývám, jo. Ale zase na druhou stranu, Blažek se zúčastnil tehdy, jak kardinál Duka svolal takovou tu středoevropskou iniciativu, kde se řešilo, jak nejlépe rozvinout střední Evropu. Blažek se sešel s náma s odborníkama, když byly ty demonstrace v roce 22. Udělali jsme společnou komisi, navrhli jsme snížení cen elektřiny pro odběratele na 50% a on s tím šel za premiérem Fialou, který to zamítl. Není náhodou skutečným důvodem toto? Jo, tak. Protože takhle jako on, to byste našli na každého ministra. Ale proč se to na každého ministra, jo? To jsme se bavili, že já neříkám, ať se o to týká taky, ale proč se to netýká těch ostatních, jo? Že když se bavíme o těch všech švindlech a všeho, tak mně to připadá, že to jsou všechno takové politické hry, jo? Kdy teda někdo se jaksi vymyká tomu poslání těch loutek, to, co mají za úkol, no tak se musí diskreditovat, jo. Ať už je to pravda nebo ne, tak mám tak trochu obavu teda, že to je jenom taková politická hra. No, ono by tomu napovídalo, já jsem se tehdy Tomio Okamury ptal, jestli se vůbec někdo z těch ministrů s nima baví, nebo z té pětikolky, a jak na něho působí. A on říkal, že jediný rozumný člověk, se kterým se může sejít a věcně podiskutovat, je právě jediný ministr Blažek. Takže možná máte, pane Štěpáne, pravdu, že to je člověk, který se jim trošičku vzpěčuje, no a tak se na něj vymýšlí takovéhle věci. Já nevím, říkám,
to nemí nikdo, ale je to docela možné, protože s váma jednal slušně, SPD jedná taky slušně, že jo, protože já nemám napojení na jinou politickou stranu, takže je to docela možné. No, já si taky myslím, protože my jsme jako se sešli vždycky, tam bylo 5-6 odborníků z naší strany i od něj, a řešili jsme skutečně konkrétní věci, jakýma zákonama, na základě jaký legislativy bychom mohli dosáhnout toho, aby ten ČES neprodával ty elektřinu 4x dráž než v ostatních státech, ale stejně jako v těch ostatních státech, nebo ještě levnější. Když si vezmete, že Finové mají jeden jaderný reaktor, který stál obrovské peníze, protože byl uvedený do provozu nedávno. A oni mají nejnižší cenu elektřiny v Evropě. A my máme dva ty starý, levný, úplně odepsaný, skvělý jaderný elektrárny. A máme 7x vyšší cenu než ve Finsku. No tak to asi zarazilo i toho ministra Blažka. A ačkoliv je ministr spravedlnosti, tak zřejmě měl tu odpovědnost sobě, morální, že řekl, no tak já s tím zkusím něco udělat. Tak dal dohromady i ty lidi z Brna, který tam přišli, dokonce tam byla i ta primátorka Vaňková, mluvila velmi rozumně, jo. Takže i v těch věcech, jakože oni mají brněnský teplárny taky, že jo, tak jsme řešili všechny ty energetické věci. Sešli jsme se 2x, 3x, no a pak jsme vypracovali ten návrh, přesně podle jakého zákona by se to dalo. Uvedli jsme, jak to udělali na Slovensku, že by se to jedním papírem. A je po energetické krizi. A je konec. Máme se dobře. Ne. Pan premiér Fiala to zabíjí. Protože ten musí poslouchat úplně na slovo ten Brusel, a jak vy si říkáte sám, my jsme určení k tomu. On to tady říkal u mě pan profesor Budil, pamatujete ho z těch konferencí, tenkrát tam byl na té konferenci taky spolu, myslím, že jste tam byli spolu. A ten tady říkal, že tady přitom se to připravovalo, ten 89. rok se připravoval 30-40 let a už tehdy se počítalo, že budou některé státy na periferii zájmu, to znamená určený k vydrancování, kolonizaci a ke zničení. No a my jsme byli určeni na tu periferii. Jo? A ono to k tomu za těch 33 let, tak to k tomu opravdu spěje. A my jsme si k tomu ještě tleskali. No, my máme prostě vládu, která, jak říkáte, je ukrajinská, sudetoněmecká, americká, v energetice poslouchá oligarchy. Jediný, kdo ji nezajímá, je český průmysl a český lidi. Takovou vládu máme. A krásný důkaz toho zemědělství. Představte si, že německá vláda dotuje německý zemědělce, aby v České republice kupovala půdu. Ano. Aby nás vykupovala. To je sprostárna na entou. Co si myslíte, že dělá naše vláda? Když ty český zemědělci z té Šumavy šli na vládu, že se toto děje a že oni by si teda koupili v Německu, tak no, tak si ji kupte, kdo vám brání. Jo? Neboli ani kačku na to nedostanou. Jo? Ano, ano, ano. Tak Němci mají 4x vyšší dotace na to zemědělství a ještě dotace, aby nám tady skupovali půdu. A co dělá česká vláda? Ona jásá nad tím, ono se jí to líbí. A ty ministerský úředníci to by měli taky do vězení. Ten, který tohle řekne, dokud se nenaučíme tyhle lidi posílat do vězení, tak se tady nic nezmění. Jo? To opravdu je potřeba už postupovat těmato metodama a musí se zvednout právníci, že oni si myslí většinou, že se jich to netýká, oni jsou nobl, západní, bohatý, takže oni nic, oni muzikanti, ale na ně taky dojde. Je jich tady 100 tisíc a jaký klienti jim zbijou? No ty Sasové, až sem přijdou, tak je potřeba nebudou. No, ale oni jsou nobl, oni nic dělat nebudou. Jo? A přitom největší nedostatek právě jsou ty právníci, že jo? Že pár jich tady je, třeba v době covidu, že jo, se objevili a byli třeba i profesor Turánek a další, který se tvrdě postavili, nebo Zvěrtek, Hamplová a další, jo. Ale to je několik. Ale kdo se postavil z těch právníků, aby řešil tu energetickou krizi a tyhle důsledky? To, že se tady nedodržuje ústava, že se tady nedodržují zákony, jo, to je vůbec nezajímá. Ty naše právníky, jo. Dokonce odsuzují naše lidi. Přesně tak. Přece nebudou odsuzovat někoho za zlodějinu, když radši odsoudějí nás, když se bavíme o
o události staré 80 let. No, to byl zrovna váš případ taky, že jo. No, to je právě ono. No. Jinak včera byla jenom takový přípodotek, včera byl termín, kdy se mohlo podat dovolání k nejvyššímu soudu pro porušení zákona. Takže my jsme pověřili Svobodné rádio a já, protože my jsme byli odsouzeni jak Svobodné rádio jako spolek, tak i já jako osoba, tak jsme podali dovolání z promocnění a podáváme dovolání k nejvyššímu soudu, tak jsem zvědavý, jak to tam dopadne. Musím se zítra spojit s právníky a uvidíme, jak to bude vypadat. Takže nás odsuzují. Ale tady, když se rozkrádá, krade za bílého dne, ani se neděle a oběd nedrží, tak se neděje nic. Máte pravdu, pane Šipáne. No, to tak, no. Nejenom to, ale máme tady bývalého kolegu Kolera, který mě teda vytočil do běla, který napadl profesora Druláka a Števce, že jsou to agenti a 3/4 hodiny je někde pomlouvá. Já to slyšel. A ten člověk pomlouvá i vás. Jo. A tak na vás jsou ty žaloby a všechno. On místo, aby se zastal těch našich lidí, kteří takhle něco v sobě mají, že zkrátka mluví pravdu, brání se, tak jsou zřejmě tady skupiny organizované, které ještě navíc likvidujou. Drulák má dobrou pověst. Představte si, že Vrábel v rádiu si pozval nějakého člověka, který kdysi byl v SPD. Jo, já jsem chytil kobzu a říkám, teda s váma jsem skončil, co to na mě zkoušíte, protože on řekl teda, že ten člověk jako z SPD bývalej, že já jsem přítel Hrdličky a Blažka. Tak já toho člověka z SPD, teď už ani nevím jméno, je to nějak odv, v životě neviděl, Hrdličku jsem taky v životě neviděl, jo, s Blažkem jsem se sešel 3x, 4x v životě kvůli těm energiím, za poslední 2 roky předtím jsem vůbec nic a oni mě takhle napálej a takhle napalujou i vás, jo. No jistě, tak to vyrobte je takovou váženou, že si musíme udělat pořádek na té vlastenecké scéně. Já jsem se dneska vozval na té Legii, že jsem velmi nespokojený s chováním pana Kolera. A tam se mi dostalo 100% zarostičení. Všichni se postavili za mě, že ho oprávněně kritizuju. Víte, ten člověk byl agent, on to o sobě říká, ten člověk byl v NATO jednotkách, ano. A on tady mravně umravňuje Druláka za to, že když se narodil, jak říká Petr Bohuš, tak už nevěděl, že Evropská unie je špatná. No to přeci nejde, my přeci jsme se vyvíjeli a po roce 89 jsme měli iluze a ta Evropská unie byla dobrá v podstatě, když to začínalo. Jsme vstupovali do organizace, kde cílem bylo, že se vyrovná životní úroveň všech. A nějakou dobu k nám šly i velký dotace a všechno, jo. No takže my si musíme udělat pořádek, že jsme napadeni nejenom z té strany, ale i z této. To je taky velký problém. Víte, oni to nejsou vlastenci, to jsou lidi. A já o tom mám informace od člověka, který ví, o čem hovoří. To jsou lidi, kteří nadávají záměrně na nebezpečné lidi, na všechny. Konkrétně no, u Kolera. No. Vemte si, že Koler nadává na každého. Jediný, kdo je naprosto čistý a průzračný jako Standa Gross, je právě on sám. A přitom byl ve dvou misích OSN v Iráku za velké peníze a teď bude o mně třeba, když už jsme u toho, který proti NATO brojí od samého našeho vstupu do toho a jsou články, které jsem o tom proti tomu psal, tak on o mně bude říkat, že jsem příznivec NATO. Když to jsou vyložené lži, on nadává na každého a je to záměr. On za to je on někomu vděčný a musí poslouchat, anebo za to placený. Jako těžko, ale nádherný je, když si najdete Modrý jelen Petra Bohuše, on rozebírá... Já to slyšel. Hlava, kritizuje Druláka. Já to slyšel. Všem podívejte se, je to inteligentní, přesvědčivý. Ten Petr Bohuš je skvělý žurnalista, výjimečný skutečně. Vystih to naprosto přesně. To já z toho Modrého jena slyšel a právě jsem si říkal... Budu o tom mluvit zítra ve svém pořadě na dopisy posluchačů, protože mu na to skáčou lidi a přitom on záměrně poškozuje všechny ty,
kteří by mohli této republice pomoct. A to kteří je... by mohli něco změnit, to je ano, asi to taky myslím. Přesně tak. Tak je, i ten Jirka Havel se přidal. Ten ano. Byl taky náš, jak je to možný? No takhle. No, jak pro... se lidi můžou takhle změnit? Ale teď si uvědomte, že třeba Havel podporoval finančně, scháněl peníze pro milion chvílek. Jo, to ani nevím. No vidíte to. A teď potom se proto je viděl zisky, že by mohli být, tak se přidal k vlastencům. Takových lidí je strašně moc. Ale nevím, no, tak. Pane Štěpáne, budeme si o tom povídat po přestávce, máme 20. hodinu, takže zůstaňte prosím připojený, ve 16:15 se zase oslu. No a vyvážení přátelé, můžete na pana Štěpána psát SMSky s dotazy na telefon 731 720 756, no a po 16:15 potom i telefonovat přímo do vysílání. Takže pane Štěpáne, budu se těšit ve 16:15. No, prima, budu tam. Je po přestávce a já volám pana inženýra Vladimíra Štěpána. Slyším. Dobrý den, jsem tady. Ještě jednou dobrý večer. Tak, pane Štěpáne, máme tady poměrně dost SMSek, takže ale. Jestli chcete ještě něco říci, jestli jste něco neřekl v té první hodině, tak to dořekněte, když ne, jinak bychom se dali na ty otázky. Já myslím, že můžeme rovnou na ty otázky. Takže jdeme na ty otázky. Tak, první, co přišla. Zdravím, na Mělnicku vzniká největší úložiště elektřiny včera a plynové spalovací turbíny. Investorem je česká skupina, je tady napsáno DECCI. Nebude výroba elektřiny příliš drahá díky spalováním plynu v turbínách? Děkuji, Petr z Norska. No, já netuším, teoreticky záleží na účinnosti těch turbín. Ty velké paropliny mají účinnost pod 50%. Když to máte doma kotel, dobrý kotel, tak má 90%. Jako v domě, jo? Ano, kondenzační. Ano. Tak já myslím, že tenhle ten kotel bude asi něco mezi, že bude mít vyšší účinnost než ten paroplyn. Kdyby měl tu účinnost třeba k 70%, já nevím, jaký typ to je, jakou má účinnost tenhle kotel, jo? Ale předpokládám, že vyšší, to znamená, že bude konkurenceschopný těm paroplynům, těm velkým, což teda je něco, co vykrývá vlastně tu spotřebu elektřiny, zejména ve špičkách, protože ty plynové zdroje jsou na to nejlepší, že naběhne to během pár vteřin, zatímco jádro se na to nehodí a uhlí, prostě tam to vyrovnávání výkonu je velmi drahý a pomalý taky, jo, takže si myslím, že by to mohlo být konkurenceschopný v principu, jo, a myslím si taky, že ta cena plynu, že prostě těch zdrojů plynu by mělo být dost, jo, že zkrátka to LNG, terminály už jsou, v zásobníky máme nacpaný, lodě jsou, takže teoreticky, pokud nebude ta zima, jak jste říkal, že nějaká hodně krutá, tak jako by to nemělo vadit, ale i kdyby byla krutá, tak právě tyto zdroje by měly být ideální na to špičkování a to je nejvyšší cena. Takže musel bych vidět ten projekt, jak vypadá. No. Nemůžu úplně konkrétně říct. Jinak, co se týče toho LNG, tak já jsem se taky, pane Štěpáne, někdy dočetl, že ty lodě s tím skapalněným plynem tak v Rotterdamu čekají frontu na moři, protože jich je tolik, že to nestačí přečerpávat. A další informaci jsem se dozvěděl, že ty lodě jezdí do Vladivostoku, kde je velký skapalňovací přístav, kupují tam ruský plyn, ty americké lodě, a o tom to obeplujou do toho Rotterdamu a prodávají nám to za americký s asi 5x zdražením. No, tak to se ví, že a, no, nejenom to, oni tam ty Američani zainvestovali, jo, přímo na přímo tam, těch LNG ložiskách a tak dále, jo, že tam prostě přispěli na rozvoj a teď oni dosáhli svého, oni musí zrušit tu levnou dopravu potrubního plynu pro nás přes Rusko, to se muselo zlikvidovat ten Nord Stream, jenom z ekonomických důvodů, no a teďka, když už budou mít dostatečnou kapacitu LNG z Ruska a budou na tom vydělávat, tak už je válka nezajímá v podstatě. No. A když nám zrušejí takhle i ropovod, družba, ano. A budou to muset někde přes Německo, no tak tím spíš. Takže jo, je to tak, no, že
Zkrátka, tak jsme říkali, že tak LNG lodi je dost, ale ono je to, že nestíhají, ono jde o to, taky by ty odpařovací terminály, které tam jsou, jo, tak zase, když jsou zásobníky plní v Evropě a spotřeba není, jo, protože ty zásobníky jsou plní, což dřív nebylo takhle, téměř na 100% po celé Evropě a spotřeba není, protože průmysl kolabuje a je teplo, no tak samozřejmě, co jako s tím plynem, no, jako něco se schová v tom potrubí, ale to je málo, tak čeká se na ochlazení. Na ochlazení, přesně tak, proto ty lidi čekají. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pánové, zdravím vás i posluchače. Tady je Václav od Plzně a měl bych na následující věc. Já mluvím jménem iniciativy, která se chystá zažalovat společnost ČES hromadnou žalobou a chtěl bych se zeptat pana Štěpána, jestli by byl ochotný se podílet jako energetický odborník. Jenom vás, pane Kapale, bych chtěl poprosit, až domluvím, abyste nevypínal telefon, protože tam bude asi nutná nějaká interakce. Jedná se o to, že my máme mediální způsob, jak tuhle tu informaci šířit. Vy asi oba znáte paní Katarínu Benke. Ona má svůj YouTubeový kanál, na kterém budeme mít pravděpodobně v úterý příštího týdne vysílání na toto téma. A z právního hlediska by to měl jistit pan doktor Norbert Naxera a pan magister Světnička. A chceme, jako nejsme naivní a nepočítáme s tím, že uspějeme v České republice, ale chceme to hnát až k mezinárodnímu soudu. A tam jde o to, že musí být iniciativa 20 lidí, kteří tu žalobu vlastně podají a potom k ním se můžou připojovat další zákazníci ČEZu. A my právě díky, nebo tím vysíláním chceme tuhle věc dát na vědomí zákazníkům ČEZu, kteří by se k nám přidávali. A to vysílání bude teď z největší pravděpodobností toho v to úterý příštího týdne, ale ten termín se může ještě změnit, eventuálně přizpůsobit vám, kdybyste neměl čas se zúčastnit a se zvědavý na váš názor, co si o tom myslíte. Děkuji za tím. A já to můžu ještě počkat na telefonu. Ne, já to vypnu, protože tady nemáme v našem rádiu a našem pořadu nemáme ve zvyku diskutovat s jedním člověkem, nezlobte se. Poslouchejte odpověď v rádiu. Tak, pane Štěpáne. No ne, tak tam jde o to, že ČES je firma, takže ČES by měl mít zájem na maximalizaci zisku a za to nikdo nemůže postihovat. Jo? Takže jde o to, nakolik, jinak chápu, že jako to vedení ČESu tam asi dělá všelijaký kouzla. Záleží na to, na co je ta žaloba zaměřená. Takže jestli teda jako dáte kontakt na ně, nebo já nějak, ten člověk mi zavolá, tak klidně to s ním proberu. Na Xeru i pana Světničku znám samozřejmě, tyhle dva lidi, jo. Takže se jich taky zeptám na to, jo. Tak já bych jenom řekl, že ta žaloba by mohla taky směřovat na to, že ČES nevrací přeplatky a některým spotřebitelům už rok nevrátil přeplatky a mají s tím problémy. Nedávno jsem to četl, tuhle informaci. No, to je, ale to není ta podstata věci. Že? Já vím. Jsou ty vysoké ceny, že jo, to celé zneužití toho celého, toho všeho. A uvnitř to hospodaření ČESu jako takový nikdo nekontroluje a bylo by to asi velmi zajímavé, kdybychom se mohli udělat audit hospodaření ČESu. No. Ale to je potřeba opravdu probrat s těma právníkama a na co tu pořídit. Jako, je to správný, ale jde o to, jestli ČES je ten pravý subjekt. No. Je tady ministerstvo, je tady vláda,
která je vlastníkem majoritní. Přesně no? Tak, já si myslím, že ten... No, každopádně iniciativě se meze nekladou. Ne, to určitě ne, to je takže, dobře. No. Prosím pána, aby mi poslal SMS-ku se svým číslem a já bych ho vám ho, pane Štěpáne, to číslo přeposlal, ano? No, dobře, dobře, prima. Tak, tak mu další telefon. Dobrý den, dobrý večer. Já vám moc děkuju, že jste mě ještě jednou vzal, já zvyknu jenom zvuk. Ta žaloba bude odůvodněna jako neodůvodněné zvýšení cen spotřebitelských v relaci k výrobním nákladům. A děkuju a já se ozvu panu Štěpánovi. Děkuju. Dobře. Za tu nastranou. Vám, pane Kapale, jsem chtěl... No, slyšíme se. Jo, jsem chtěl říct, že my bychom se obrátili i na vás ohledně té mediální publicity, kdybyste měl zájem. Dobře, obraťte. Díky. Nashledanou. No to je pravda, no, to je skutečně, tam docházelo a dochází k tomu neodůvodněnému zvýšení, protože ty švindly na té burze, že tam se asi s někým domluvili, že když oni vyrábějí za 20 tak za kilowatt hodinu, tak koupili za 10 kilowatt za 10 korun za kilowatt hodinu, to je prostě nesmysl. Jo? Takže je na tom jako něco určitě. To jako... Mezi námi řečeno, pane Štěpáne, si z vlastní zkušenosti velice pochybuji, že naše justice by se tímto zabývala. No, to máte pravdu. Jo. To bude těžký, no, to bude potřeba nějak domyslet. Jak... Přesně tak. A navíc obrátit se na Mezinárodní soud vyžaduje, ty postupy. Například my u toho našeho nezákonného odsouzení, tak my musíme nejdříve dávat dovolání k nejvyššímu soudu. To, když to zamítne, tak potom musíme dávat k ústavnímu soudu žalobu o porušení ústavy a teprve potom, pokud by to nebylo uznáno a ústava tady porušena byla, tak teprve potom, až vyčerpáme všechny možnosti vnitrostátní, tak můžeme se obrátit na Mezinárodní soud ve Štrasburku. Jo, takhle to je jedna věc, a pak já ještě myslím z tohohle hlediska, na co to zaměřit. Já bych řekl, že by bylo potřeba zmobilizovat tisíce firem a statisíce lidí, aby řekli, že tak, jak stát zastropoval ceny, že to je zločin. A že chtějí nahradit ty škody, to je to, v čem se liší ta výše našich cen, jo, ve vztahu právě k těm nákladům ČEZu a ve vztahu k cenám, za kterou kupují elektřinu jiný státy. Jo, že na tohle to ty vznikly, to musíte zdůvodnit. Já jsem přišel, musel zavřít fabriku o 10 milionů, já přišel v barák, já zaplatil o 100 tisíc víc na to peníze z roku na rok. A takhle, kdyby se sehnali lidi a byla by to hromadná žaloba, ale opravdu velkého množství, jo, že by ty právníci něco zorganizovali, tak by to bylo asi jako hodně zajímavé, když nic jiného, tak by určitě se o tom muselo jednat, jako i na úrovni, bych řekl, ministerstva, vlády a všeho. Ano, pokud by to bylo hodně lidí, tak asi ano. Tak, jdeme dál. Dobrý večer. Zajímalo by mě, kdo to mohl schválit. Německá firma si u Frýdku Místku postavila velkovýrobnu pelet. Od firmy denně stojí kolony kamionů naložených kmeny. Denně dlouhé řady, pak se pelety vyvážejí do Evropy. Ve fabrice ale mizí naše lesy. Proč si to nevyrábí v Německu? Píše Pepa z Ostravy. No, protože jsme kolonie. To je otázka, na kterou by si ten posluchač mohl odpovědět sám. Tady to mají skoro zadarmo to dřevo, že jo, ještě kůrovec a já nevím, co všechno. Takže to mají zadarmo, takže se jim vyplatí i ty dopravní náklady a proč by si ničili lesy v Německu? To je jedna... důvod, když je tady tak hloupej stát. A to je jedna věc a druhá... Vláda, která to dovolí. No. Druhá věc, pane Štěpáne, je, že my tady máme velmi levnou pracovní sílu jako kolonie. A další věc. Tak no, samozřejmě, čitě. To je další aspekt. No. Ano, je toho spousta, co se tady děje svinstvého. No, to je jedno za druhým, no. Tak jdeme na další.
Dobrý večer, prosím, mohl by pan inženýr Štěpán konkretizovat tu besedu v Kroměříči 22.9., kde a v kolik hodin se uskuteční? Děkuji, váš posluchač z Kroměříže M. Novotný. Aha, hele, pan Novotný, no určitě, vy asi byste, pane Kapal, zveřejnil na vašem vysílači, když vám pošlu tu pozvánku. To víte, že ano. Je to 22. v 18 hodin v kinosálu tam velkým, jo, společenský dům kinosál, to přesně nevím, je to přibližně pro 300 lidí, je o to obrovský zájem a vystupovat tam bude skutečně jako elita typu profesor Staněk, profesor Pokorný, přední evropští odborníci profesora Staňka všichni znají. Profesor Pokorný je právě ten, který prokázal, že klimatické změny nejsou způsobeny tím CO2, ale úplně jinýma důvodama, jak jsem říkal, historicky doložený Mezopotámie, arabský státy a všechno, že si zničili ty lesy a přírodu a pak nepřežili, jo, vyhynuli celý civilizace historicky, tak pak tam bude skupina odborníků, jestli si pamatuju to pořadí, Ivan Noveský promluví k cenám, že by se měly elektřiny plynu snížit o 50%, Zdeněk Jandejsek, že bez českého zemědělství zahyneme a že vláda dělá všechno pro to, abychom tedy zahynuli, to, co už jsem tady naznačil, jo, celý to bude moderovat Petr Bohuš, což by mělo být taky vynikající. Pak tam bude Broňa Sedláček, který se bude zabývat tím, že jak si posíláme 100 miliard na Ukrajinu, ale jak je vyzbrojená naše armáda, tak tím se bude zabývat. Jo? To znamená, jestli naše armáda bude schopná nás ubránit, to je jeho téma. Jo? Pak je tam Radek Novotný, zrovna jmenovec, který zrovna je taky z Kroměříže, včera jsem s ním mluvil, velmi se tam těší, on zachránil několik vodáren, známe tu lumpárnu, kdy cizí firmy obchodní si vybírají obrovské zisky a vyvážejí si 100 miliony miliardy domů a města investují. Ano. Jo, těch vodovodních řádů a prostě nesou ty náklady. Takže on vyhrál řadu soudů už ve prospěch těch měst a řeší to i v té Kroměříži. Takže to je zase Radek Novotný, jo. Pak tam budu já, který to budu uzavírat, který říkám, že ta krize se projevuje úplně ve všem kolem nás a jak se z toho dostat. Jo, to bude to moje téma. No. Jo, to obrovský zájem, takže je potřeba se tam zaregistrovat. Já vám pošlu, pane Kapal, ještě dneska tu pozvánku, když ji někde vyvěsíte, i s tím, kde se dá to zaregistrovat, protože se obávám, že do týdne to bude vyprodaný, i když to je až 22. září od 18 hodin. Myslím, že to bude něco, jako byl Vracov nebo Tábor, velká skupina předních odborníků, velmi otevřená debata a velmi tvrdá to, jak tady dneska mluvím, tak tam zopakuju. No. Přesně, tak pošlete mi to, já to budu inzerovat, ano. Tak my jdeme na další dotaz. Pěkný večer, tak neživému telefonát, tady máme telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady s Tumem Radio. Ano. Můžu, panové, děkuji za nepříjemný večer. Já jsem, není díky vám, ale díky tomu, co slyším. Něco optimistického. Já bych k tomu dodal ještě jednu věc, a to si myslím, že je dost opomíjená. Prostě to, co nám začíná velice intenzivně chybět, je technicky vzdělaná generace. Prostě za několik let už tady nebude nikdo, a to myslím nejen na celé západní Evropou, která úspěšně luxuje naše technické kádry, tady nebude nikdo, kdo bude schopen něco takového dát dohromady. Bavíme se o řídících systémech, bavíme se o turbínách, o kotlech a nevím, co je možné. A jinak účinnost celého energetického cyklu založený na páře, to znamená energetický zdroj, já nevím, kotel, jedno, plynový, uhelný, jaderný, turbína, generátor, tak na konci je účinnost zhruba kolem 20%. Víc to prostě nelze získat. Jo, bojíme se o celým. Ale no, to prostě je, ale největší problém, že co mám zprávy, taky na západě prostě jdou do kopru,
odpuštění firmy, které se zabývají a umějí dělat, nebo uměli lépe řečeno třeba regulační mechanismy. No, takže když se tam bavíme, kdo nám postaví jadernou elektrárnu, tak nám tady zbývají Rusové, s těma se nekamarádíme, Číňaní, s těma se nekamarádíme a zbyt trošku malinko možná Francouzi a zbytek světa to neumí. Ano, máte pravdu. Já jsem se taky dočetl, tady se hovořilo hodně o Westinghouse, a já jsem se taky někde načetl na cizích, teda webech, tady u nás se to nepsalo, že v případě, že by tady byl tender a vyhrál to Westinghouse, takže by to stejně jako subdodavatel dělal Rosatom a Westinghouse by to jenom zastřešoval. No a samozřejmě ta dostavba toho Temelina a Dukovan by stála řádově o 50% víc, aby měl ten Westinghouse zisky, které by si nezasloužil. Takže máte pravdu a zase ještě Rosatom staví v současné době po celém světě asi 24 elektráren jaderných. No, to je jako vychovat si technickou generaci, tak trvá minimálně, když to řeknu, 40-50 let a musíte mít z čeho vařit, jak se říká. Ano, že? Ano, ano, ano. A tady jako se nevařilo nic 30 let. No. Takže no, tohle ta technická generace jako je už, jako, když to řeknu, v důchodovém věku. A to, když požádáte o spolupráci, tak vás tak 90% pošle do kopru. Jo, to jsou jako tvrdá čísla, jaký jsou. Protože spousta firm vyházela v rámci různých opatření pod různými názvy staré praktiky a nahradila to klukama 30-letýma, 40-letýma a po několika letech zjistili, že jdou naprosto do kopru, protože neví vůbec, čím to mají dělat a chybí zkušenosti. A když požádali tu starou generaci, jak si, jestli by se náhodou nevrátili, tak 90% je poslala do háje. Tak jo, necháme odpovědět pana inženýra Štěpána. Ano? Díky. Díma večer, děkuju, naschle. Naschledanou. Tak. Jo, no, já myslím, že ten problém je daleko širší, že se netýká jenom jaderného zařízení, ale zrovna tady v tom máme tady jednoho člověka, jmenuje se Jaroslav Novák, říkáme mu Jarda Jádro, je zapálený celý život právě pro ty jaderné věci. On zná do detailu veškerou technologii, veškeré fabriky, které to dělají nejen u nás, po celé Evropě, veškerý lidi, kteří ještě jsou schopní to tady udělat. Takže tato generace, něco jak byl ten film o těch starých vorařích, jo, takovej ten socialistický, úsměvný, tak něco podobného vydal dohromady. On už s těma lidma mluvil, on je proto zapálený a nejlepší na tom je, že on by to udělal za poloviční dobu, než to bude dělat Westinghouse a za třetinový ceny, než by to dělal Westinghouse, že by to celý zorganizoval. O tom jsem přesvědčený, je to někdo vynikající. Když budete mít zájem, pane Kapal, přijde vám a všechno vám to řekne. Tak dejte, to mi dělám, na něj dejte mi na něj kontakt, když tak potom po telefonu na SMS-kou. Já bych se s ním rád popovídal. A já bych jenom k tomu pánovi, co volal, tak má naprostou pravdu, ale ono se nejedná jenom o technické vzdělání, ono o to především, ale ono se jedná o veškeré vzdělání. Protože veškeré vzdělání za posledních 33 let jde, jak použiju teď jeho terminus technicus, do kopru, protože to je záměr. Záměrně se tady od školky přes základní školy, střední školy a vysoké školy, tak se záměrně tady vyučují nesmysly, aby ta vzdělanost toho národa byla co nejnižší. Takže já jsem třeba, pane Štěpáne, slyšel odborníky, pedagogy, a je to taky člověk, který mu je 75, je to můj kamarád, byl taky pracoval na ministerstvu školství, pedagog, který tvrdil, že současní středoškoláci, když opouští střední školy, tak nemají ani takové znalosti, jaké před 40 lety měli žáci základních škol. A vysokoškoláci nedosahují úrovně vzdělanosti a znalostí tehdejších středoškoláků. Já si myslím, že to hovoří za to a samo o sobě, protože to je člověk, který ve školství pracoval celý život a říkám, byl i na ministerstvu školství, kde musel
z psychických důvodů musel, pane Štěpáne, odejít. Nemohl to tam vydržet. Tak se šel zase vrátit a ještě jako důchodce učil na střední škole. No, já si to myslím také, že tohle to je cílená akce toho, aby ten národ, když to tak řeknu lidově, zhloupnul přes tu mladou generaci. Oni jim vytvářejí přes ty, ale i v rodinách mama hotely a to, že ve školách prostě se jim ani pomalu nemůže říct, že je to špatně, neřekl to dobře, všichni vyštudujou. A slyšel jsem přesně to samý, že teda dnešní středoškoláci jsou na úrovni sotva základní školy a vysokoškoláci sotva na úrovni té střední školy, než když jsme třeba my před těma 50 lety a více chodili do školy, to bylo docela tvrdý a co jsme všechno museli umět a tak, jo. Je to tak. Opravdu asi cílená akce, aby k tomu to došlo, no tak víme o to, ale to je jeden z těch nástrojů, jak se nás bavit, no, že jedna je covid, že jo, druhá je válka na Ukrajině, třetí jsou ceny energie, čtvrtý jsou všechny ty daně a tohle je další ten nástroj. Prostě udělat tady hloupou generaci, která bude zastrašená, pomalu hladovět a bude hloupá, takže bude poslouchat. A bude. Já to vidím tak, že to je celý cílený. Já to vidím taky tak, pane Štěpáne, a navíc ještě bych dodal, že ta hloupá generace bude vděčná těm páničkům, když jim dají do misky trošku žrádla. Jo, to je ono přesně. Když jim dají mobil, jo. Ano, ano. A nebudou muset nic moc dělat, tak budou štěstím bez sebe. Přesně tak. Jdeme dál. Pěkný večer do rádia a posluchačům. Otázka čistě hypotetická. Co by nastalo, kdyby se všichni opoziční poslanci shodli a vzdali se mandátu a opustili sněmovnu? Jinak skvělý pořad, za což díky moc, píše Mirek Vaněk z Plzně. Tak pane Štěpáne, prosím, pak bych se k tomu vyjádřil rád taky. Já myslím, že o tom víte, o té opozici víc než já tu politiku jak nesleduju. No kdo je opozice? To je jenom SPD. Ano, nikdo jiný. Přesně tak. A těch je málo, takže ty kdyby odešli, tak se vůbec nic nestane, všichni zajásají. A bude se hlasovat dál a všechno se odhlasuje a tak dále. Že jo? Takže bohužel my žádnou opozici nemáme prakticky, jo? Funkční, protože je jich příliš málo a když už někde něco řeknou, tak je nikdo neposlouchá nebo je zesměšňují, nazývají fašistama a já nevím co. Takže bohužel. No. A ty, co se tváří jako opozice, nejsou teda poslanci a tak, no to jsme se bavili, že budeme si muset vyčistit vlastní řady ano. Na ty, co si jenom hrají na vlastence a myslí to úplně jinak a na ty skupiny, kteří opravdu něco chtějí změnit. A to právě my chceme jako nezávislí odborníci, prostě to bereme jako svůj úkol s tím, že pokud se do toho vrhneme, tak jsme řekli, že my do žádných vrcholných funkcích jako Jan Dejsek, Noveský nebo já a tak dále, prostě nechcem. Chcem vychovat nějakou další generaci středního věku, která by se právě naučila to, co umíme a byla schopná a ochotná ten nějaký program změn realizovat. Takže takhle to vidíme my. No. Máte naprostou pravdu, pane Štěpáne, protože co se týče opozice, tak to je opravdu jenom 20 poslanců SPD, a kdyby se všichni vzdali mandátu, tak jenom paní Pekarová, paní Richtrová, pan Fiala, všichni Stanjura, hlavně ten ministr vnitra, ten Rakušan, tak ty by se určitě radostí ožrali. Jo, protože to oni tohleto dělají. A já vám řeknu, proč to je tady dehonestace, pane Štěpáne, protože v podobné situaci, jako je celou tu dobu SPD, byla v Německu AfD, Aliance nebo Alternativa für Deutschland. A taky se díky té mediální dehonestaci pohybovala na hranicích 5%, tedy volitelnosti. Jenomže potom Němci najednou začali mít, jim začalo líst tlustý do tenkejch s tím nesmyslným Green Dealem, nesmyslným nadržováním migrantů, protože ty jsou beztrestní a teď nemyslím jenom ty migranty z Arábie a z Afriky, ale i ty migranty z Ukrajiny, tak ty jsou, to jsou Übermensch, a najednou Němci poznali, kdo se za ně
v té, tom německém Bundestagu pere. A dneska podívejte se, během krátké doby, během roku, má AfD je druhá nejsilnější strana v Německu a v tom východním Německu je suverénně bývalý teda Ostmark, bývalým NDR, tak je úplně nejsilnější. A tady ty mají přesně z tohoto strach. Proto se musí ozývat takový lidé, kteří si vymýšlejí všechny nesmysly, dehonestují tu opozici, to SPD, protože když to vemete kolem a dokola, tak ano, není žádná opozice, protože hlasovalo pro tu americko-českou okupační smlouvu, ve které není ani jediné slovo o obraně. Jediné, co tam je, že bude Česká republika bude chránit americké území, tedy těch 11 těch lokalit, které jim dala česká vláda a které budeme platit. Jinak o tom, že by nás měli chránit, tam není ani slovo, je to čistě okupační smlouva. A ano, hlasovalo pro ní. Ano, panem Babišem hlasovalo pro migrační kvóty. Takže tady opozice je pro opravdu jenom 20 poslanců SPD. A je to naše vina, že jsme je v tom takhle nechali, protože kdyby SPD dostalo tolik hlasů, tolik mandátů, že by bez ní nešla sestavit vláda, tak jsem přesvědčen o tom, že bychom si tady žili líp. Tak, to no asi... tak já bych k tomu přidal ještě, že Babišova vláda odsouhlasila Green Deal. Ano, vidíte, ano. To je další věc, zákaz spalovacích motorů, to ještě taky, myslím, bylo za nich. Ano, taky. Takže to skutečně není opozice a když slyším, že se dá dohromady vláda ANO s ODS, no tak to by měla být už celostátní demonstrace 5 milionů lidí, aby tomu zabránili, jo, v ulicích. Totální katastrofa, konec. No a jinak já z těch kuloárů poslaneckých, protože se znám hodně poslanci a tykám si s nima, takže se spolu bavíme i mimo tady rádio. Takže už delší dobu trvá, prosím pěkně, namlouvání Fialy s Babišem. Protože Fiala si moc dobře uvědomuje, že v příštích volbách, i když se je budou snažit zmanipulovat, jak to jenom jde, tak ten propad je tak ohromný, že by ta manipulace nestačila. A tak se chce chytit právě Babiše a ten na to slyší. Jo? Takže to je přesně ono. Pokud se nám nepodaří, pane Štěpáne, přesvědčit národ, aby dali SPD tolik hlasů, aby se bez nich neudělala žádná koalice, no tak pak opravdu tady skončíme jako Česká republika. No, my nemůžeme čekat ty 2 roky, to už bude po nás. Přesně tak, ano, musíme dělat něco hned teď. To je pozdě. Ano, ano. My musíme jaksi se projevit důrazně už během do konce roku. No, ano, do konce roku. Máme další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Jura z Hané, velice zajímavý pořad. Zdravím vás oba dva, jak pana Kapala, tak pana Štěpána. A chtěl bych se zapojit do té vaší diskuze teďka ohledně té naší opozice. Ta naše opozice je, si myslím, skutečně rozštěpená a je to původ všeho. Původ všeho. Já si myslím, že by se měli podívat vedle k sousedům na Slovensko, že se jim podařilo tam tu vládu těch lůzrů sundat. Mají tam problémy teda, ale já si myslím, že tam mají pořádného lídra té opozice a to je pan Fico a nabírají obrovsky na obrátkách. S ním vlastně ještě jde republika a jde s ním Slovenská národná strana a já si myslím, že tam v podstatě to progresivné Slovensko té její prezidentky nebo prezidentka ji taky neříkají, jo, jak my tady máme toho hradního soudruha, taky mu neříkám prezident, ale tady tímto jménem, protože nic jináčího si nezaslouží. A to samo pan Koller, jo, pan Koller jako těma svýma báchorkama, co vykládá, se naprosto odkopává, je to prostě lampasácká guma, nic jináčího to není a snaží se tady z vás udělat hlupáky, že mu na to sedne, no bohužel někteří mu na to sednou, ale souhlasím s panem Štěpánem, jestli potřeba tady udělat pořádek,
ve vlastních řadách, ve vlastní opozici a jít skutečně jednotně a tu bandu dostat od válu, ne až koncem volebního období, ale co nejdříve na to. Budu poslouchat, pánové, jsem zvědav na váš názor. Děkuju. Děkuji. Naschledanou. Tak pane Štěpáne. No, ne, no tak tam, že jo, s tím plně souhlasím, s tím hodnocením všeho, co tady pán řekl, jste, a ne, jo, to je pravda, no, to je to, co se teď snažíme, i my teda, abychom, tady může těch stran vzniknout i víc nových, jo, že aby si ty lidi vybrali, jo, ale když teda ODS má preference 2%, nebo když to přeženu 15% s těma, co by třeba se to jako rozkoukali, plus ty další jako STAN 0 prakticky, nebo KDU téměř 0, jo, tak to maximum té pětikoalice je tak 20% a teď jde o to, co bude dělat těch 80%, jo, ale já na ty volby zase tak moc nespoléhám, protože jestli k ním dojde, tak budou, to bude nějak elektronické vyhodnocování a sčítaný a zapojeno sešvindlovaný to bude. Jo. To už nebudou normální volby, takže i z tohohle důvodu nelze čekat ty 2 roky a nehledně na to, že tou dobou, když se podívejte, jak se nám ta situace hospodářská zhoršuje každý den totální katastrofa, která se, o který se mluví, to Německo, když jsme se o tom bavili, 1/3 firem chce odejít do USA, my jsme na ně navázaný, na jako subdodavatelský firm. Ano. Takže jsme v té situaci opravdu katastrofální, že musíme hledat nový východiska, zlevnit vstupy, jako je energie, zlevnit potraviny. To bychom uměli. Máme dost energetických zdrojů. Máme dost těch potravin. Jan Dejsek by to zvládnul, jako celkem bez problému. A bylo by to zdravý a levný, jo. Ale to všechno závisí na tom, teda já nevidím to východisko čekat do voleb. Tam, tady opravdu musíme vyprovokovat ty lidi k nějakým činům, aby se prostě ta vláda změnila, jinak nepřežijem. Víte, oni Slováci to měli jednodušší, protože tam nebyla ta jejich koalice taková jednolitá a netahli za jeden provaz. Tihleti ta pětikolka tahnou za jeden provaz jak šílení, protože si až moc dobře uvědomují, pane Štěpáne, to, co říkáte vy, jakmile by totiž tam nastaly rozkoly, tak by ta vláda padla a oni by přišli o kšefty, oni by přišli o pašalíky, o peníze, o ty svý postavení. A proto se radši nehádají a tahnou za jeden provaz. Bude to hrozně těžké já dostat je pryč. Každý den, který tahle vláda vládne, tak je pro nás smrtelně nebezpečný a škodlivý, ale bude nesmírně těžký je dostat pryč. Toho se obávám právě. No to určitě, ale jestli tady bude vláda, která bude mít 2% preferencí, na západě by odstoupila, kdyby měla 20% jenom, jo. Tady bude mít 2%. A to, jak se do nich už opírá ten tisk, i tisk, který 2 roky nás, nebo i mě označoval, já nevím, za dezoláty, dezinformace, všechno, co jsem řekl, se splnilo. Všechno, to byla prognóza, jak to dopadne s energetikou, s průmyslem, se vším. To všechno se splnilo. Teď to opakují všichni ty noviny. Jo? Už není i na Seznamu se objevují. Jo? Mm. Prostě články kritický, to nemůže trvat dlouho. Tady se něco musí stát. Tady říká průmysl, tady se něco musí stát. A vláda, protože jsou to komedianti, tak to chtějí zahrát do autu a vymysleli si v rámci toho svého nervu, nebo jak se to jmenuje, právě tu radu odborníků, která má odlákat tu pozornost, hele, už to řeší a oni nás toho dostanou a budeme dělat velké investice, když na to nemáme. No právě. Jaký investice můžeme dělat za biliony? Jo, to jsou žvásty. Oni jenom chtějí, aby vydrželi ještě 5 roku, než to tady se dostane do tak šíleného stavu, že budeme Řecko a Irán ještě dohromady, že tady bude inflace 100%, jo?
A to bude, jestli to tak bude pokračovat. Jo? Že tady odejde 3 miliony lidí, jako z Bulharska. Že tady odejde veškerý průmysl. To je jejich cíl. A oni to dokážou, jestli se tomu nepostavíme. Ono to tak bude. Jako jo? Takže proto říkám, že teď, teda, jak říká, konečně průmysl se probudil. Ono se něco musí stát, dál už to nejde. Navíc se nezmohli. Kapitáni průmyslu. Jo? A to jako jim vyčítám teda hodně. Hmm. Jo, a pak vyčítám to těm zejména těm vysokoškolsky vzdělaným lidem, jak mají vymytý mozky, ano, jak ano. Si myslí, že jsou nobl západní, ještě taková ta havlovská jako představa demokracie a všeho, jo, jak jsme nobl, teda tam ty ubožáci a dole a tak. Jo, prostě tohle nás ráží strašně k zemi a to, jak jste říkal, ten rozdíl je v tom, že ty státy jako Maďarsko, Slovensko, Polsko, já jsem tam všude dělal, hodně dlouho se i roky, jo, tam je, já tomu říkám pozitivní nacionalismus. Ty politici si taky šáhnou na peníze, ale stát musí dostat svoje. Hmm. Tady si ty politici ze zakázky můžou vzít třeba 60% a stát je vůbec nezajímá a nikomu to tady nevadí. Protože oni si myslí, že jsou beztrestní a nemůže se jim nic stát. Dovole daleko, ano. Vy jste si nás volili, tak teď držte, jak se říká, hubu a krok. Ano. A i když ano. Vás likvidujeme, vám do toho nic není. To je jejich filozofie. To je ta tragédie. Je to tak. Tam dají další dotaz, spíš poznámku. Dobrý podvečer do studia Beta Svobodného rádia. Chtěl bych se zeptat skvělého a váženého hosta pana Štěpána, jak vidí situaci, kdy Slováci a zanedlouho i Česká republika budeme brát palivo od Westinghouse, který ale bere od Ruska a Kazachstánu cirka 47 jaderného paliva, na které není uvedené uvalené embargo. Takže to dopadne tak, jak s LNG. Budeme opět kupovat xkrát předražené palivo, které projde demokratizací v USA. Je to hnus největší. Bude v první řadě třeba zavést trestní odpovědnost politiků, co od počátku prosazuje SPD, jinak se nepohneme ani opít. Díky za odpověď, jste skvělí, kabrňáci, zdraví Bohdan ze Slezska. Děkujem, Bohdane. Já si myslím, že má pravdu pán Bohdan. Pane Štěpáne. Řekl to za nás, no, má naprostou pravdu, je to jako výborný analytik, prostě je to tak, no. Co k tomu dodat, jako jo, to skutečně... Ta situace je taková, to znamená, tak jak jsme kupovali a kupujeme předražený plyn, ideologicky čistý ruský, ale jde přes Německo, ano. Tak budeme kupovat ideologicky čistou ruskou ropu ze západu, no a potom budeme kupovat i to ideologicky čistý ruský jaderný palivo přes Westinghouse, no, zase několikrát dražší. A to ta naše vláda chce, když nás chce zničit, tak musí mít nejvyšší ceny energie v Evropě. To je cíl české vlády. Jo, řekl to přesně, oni tohle chtějí. Chtějí, ano, přesně tak. Cíl ne snížit jako všechny vlády v Evropě. Oni chtějí co nejvyšší, nejvyšší, ano, ano. S velkým náskokem nejvyšší. Ceny elektřiny, plynu, když jde plyn na ropě trochu dolů, okamžitě přijmou opatření, daně a všechno, aby to zvýšili. Jo, když veme ta ropa, jak šla dolů, hned zvýšej spotřební daň. Jo? A třeba dvakrát a třikrát a budou i tak zvyšovat, aby vždycky to tady bylo nejvyšší, ať už ten benzín, ropa, tak i elektřina, tak i plyn. Vždycky. Dokud tady bude tato vláda, vždycky budeme mít několikanásobně vyšší ceny energie. A nejenom to, ale i potravy. Ona ta vláda totiž nedělá vůbec nic proti té drahotě od potravin a všeho, protože ona tím víc vybírá do rozpočtu. A protože oni neumějí hospodařit a neumějí, nevědí nic jiného, než jak získávat peníze, než oddírat lidi, no tak proti těm cenám nedělají vůbec nic. A přitom jsou to takoví hlupáci, že si neuvědomují jednu věc. Čím víc budou oddírat lidi, tím víc budou lidi míň nakupovat a bude se vnitřní obchod se bude snižovat, což je základ každého HDP státu. A toho oni si tohleto nejsou vědomi, protože jsou to neumětelové a zločinci. Ne, tak s tím naprosto nesouhlasím. Oni tohle všechno ví,
a dělají to úmyslně. No ano, úmyslně. Oni ví, že když zvýšej ty ceny a ty lidi to nezaplatí a budou jezdit do Polska, teď oni říkají, jezděte do Polska nakupovat, kupujte si léky v Austrálii. No, ano. Oni to říkají. Oni to chtějí, aby to takhle dopadlo. Jo? To znamená, oni nejsou hloupí, oni jsou řízení. Hmm. Oni jsou řízení, aby se takto chovali, oni to dělají schválně, oni všechno ví, jak to dopadne. Ono, tyhle ty řeči o tom, jak jim to vyhovuje, to není pravda, to je jejich vyprávění. Jak jim to vyhovuje a tak to si oni zorganizovali. To jako jim nemůže, protože když zkrachuje průmysl a lidi na to nebudou mít, jak jste říkal, no tak jde celá ekonomika někam, ano, a nebudou mít nic. Ale oni to ví, ale oni to chtějí. To je ono právě. Nedělejme si iluze, že oni jsou hloupí a něco se naučej a změnějí se. Ne. Oni to ještě budou přitvrzovat, aby nás zničili. Co nejdřív. Když se podíváte, co říkal ten nositel Nobelovy ceny za fyziku, teď nevím přesně to jméno, jsem zapomněl, jak to tady řídí i ty globální skupiny a oni chtějí zničit i tu Ameriku, tak tam v té jeho studii je napsáno, 70% obyvatel USA musí do roku 2026 zmizet. Slyšíte dobře? Do roku 2026. Když vidíte, co se děje v Americe, to v San Francisco, takový krásný města, ano, historický, ano, turistický, jak jsou mrtví, jak je tam násilí, celý čtvrtě zavřený, 40% Američanů negramotných, jak jsme se bavili o tom vzdělání. Ano, ano, ano. Teď ty vakcíny, které další už tam chystají a očkují už v Americe, další už, jo, tak oni tohle fakt plnějí po celém světě. Akorát, že je tady BRICS, které to pochopili ty státy a přidávají se, že jo, tak dalších 40 států a zejména si teďka vybrali takový ty, který mají ropu a všechny tyhle suroviny a lid na ty státy, tak šest, co teďka vemou. Jo, tak prostě ta Amerika začne být za chvíli bezvýznamná. A proto odejde z Evropy to vojsko, odejde odsaď, proto ten Lothar Soros stáhnul ty svoje zločinecké nadace a odchází z Evropy, jo, protože to tady opouštějí už. Ano, ano. Jo, protože to tady prohráli. Ale my, Bulhaři, vyměnili vládu. Víte o tom někdo? Neví. Ale jo, tady se o tom, vládu. Tady se o tom hovořilo. Neví, jo. Nikdo o tom pořád, tady to nikdo nepíše, co se tam stalo. Jo. Jak ty Rumunie pozavírali všechny ty svý představitele. Nejenom vládu, ale i soudce a tak dále. Jo, že se tam zorganizovala jakási opozice, včetně policie a dalších, který prostě tohle provedli. Právníků a všechno. Jo. A takže my jsme jediný stát, který se nebrání. Ano, když se podíváte na to Slovensko, jak jste říkal, tam to není jenom tím, že tam je Fico a někdo. Doba by si vyžádala Orbána, jako je Orbán tady, že jo. Ale tady ty lidi nechtějí ho ani. Tady jako nechtějí, oni by ani ho nevolili nic. Oni jsou tak zlouplí, úplně zmatený, dezinformovaný. A nebo říkají, to je sci-fi, to není pravda. A přitom už nemají léky, jak říkal už ten pan Kubek říká, za chvíli to dopadne, že lidi budou ležet před nemocnicema na zemi a žádný Čech nebude mít zuby. K tomu se blížíme a ono to tak bude, když tato vláda bude moc pokračovat. Podobně jako je to ve Spojených státech. Ať se vědomím, o čem se bavíme, o jaký budoucnosti. Jo? Protože ty lidi se musíme zmobilizovat nakonec k nějaký aktivitě, k tomu to směřuje celý, že budou zmobilizovaný a buď to bude neřízený, násilný, což je ta špatná možnost, anebo to bude řízený, že to bude třeba, i když se to zvrtlo v tom roce 89, ale prostě ten milion lidí byl v ulicích a 90% národa chtělo zásadní změnu. Jo? A my teď taky chceme 90% národa, akorát všichni sedí doma a čekají, kdo to za ně udělá. Že jo? No tak to je to, ale musí k tomu dojít. Tak ta konec této debaty, jak ty posluchači, to jsou ty, kteří to pochopili, v čem jsme a co se musí změnit. Že jo? A teď jenom to musí nazrát, aby opravdu už se naštvalo ne 30% lidí, ale 80% a začali se organizovat a začali protestovat, masově chodit v městech malých, velkých, otravovat poslance, otravovat vládu a všechno, vymýšlet si různý protestní akce, aby se to tady zhroutilo celý.
ten systém. Teď to tam bylo taky. Ty politici přeci tehdy nemohli být ani na ulici. Ty jejich rodiny nemohly být na ulici, tak to vzdali. A to k tomu tady musí dojít. Tak pane Štěpáne, musíme končit, protože už čeká další živý pořad Svobodného rádia, takže já vám moc krát děkuju za skvělý pořad, za skvělý povídání. Já se zase určitě ozvu, protože si budeme mít zase co říci a děkuju vám za váš čas. No a ať se vám daří a ať vydržíte. Jo, jo, já vám pošlu tu Kroměříž a pošlete. Ten kontakt na toho našeho jaderníka, jo? Ano, pošlete. Tak se mějte krásně. Mějte se hezky, díky moc. Naschledanou, dobrou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Vladimírem Štěpánem a já teď rychle přepínám vysílání na další studio, a to studio Kladno.